Tak jo, tak já vás tady vítám na druhém cvičení a začneme teda prezenčkou. Tak, tady vás mám. Tak můžem? Super. Tak jo. Takže pan Bureš, Dovičic, Fárková, Juda, Lipovský, Máj, Matěják, Moštěk, Podolák, Richter, Sobková, Teplanová, Tomášková, Vašinová, Velát a Vytásek. Super, takže jsme tady v plném počtu. Co to bylo minulý týden? Když tady bylo 5 lidí. Jo, tak dobře. A všichni ostatní okolo taky? Nebo jste se rozhodli týden, kdy je pouze přednáška, to vypustit? Přednášky jsou dobrovolný. Ne, to jako... Jen tak mě to zajímalo, co se stalo, no. Že pan docent z toho byl takový smutnej, že tady nikdo nebyl. Dobrý, tak pokročíme v tom našem zadání, takže na začátek bych se chtěl zeptat, jestli máte někdo, nějaká skupina, nějaký dotaz k tomu, co jsme dělali minule. A jeden jsem našel v mailu, to byl od vás, že? Co? Já bych to udělal klidně hned. Já jsem byl o víkendu pryč, jak jsem to četl až dneska, tak jsem se rozhodl, že prostě proto se to posílali v pátek v 5 nebo kdy. Bylo to házení víc, jestli Jo. Ale to bylo teda tak, že jak byste mohli, tak budeme čekat to, jaký to tak všechno možná. Dobrý, já jsem doufal, že mi to odpustíte, že jsem nereagoval, když jsem byl na Vysočině. Tak, tam v tom dotazu tam byla tam věc s excentricitou těch hlavních nosníků, že jo? A z jakého důvodu vy to vlastně nemáte v té konfiguraci geometrické, tak jak to má být? Že vy to máte zarovnaný k tomu spodnímu nějakému okraji? Tak ono to tam nešlo, nebo aspoň já jsem jako nenašla způsob, jak já jsem tam modelovala totiž jako žebro ty parametry nosníky. Jasně, to může být. Nebo nenašla jsem způsob, jak je vlastně posunout tak, jak by... Jakože jste to prostě nenašla v tom programu. Jo. Já jsem právě nevěděl, z jakého důvodu to takhle jako vzniklo, že jo. No hledajte se, pokud to chcete modelovat jako žebro, které jste, což jako je normálně jako relevantní způsob, jak to modelovat, a je to docela i jako nejjednodušší pro to modelování, tak ale musíte právě pohlídat ty excentricity, že sedí s tou reálnou geometrií, protože jestli jste, vlastně vy jste to neměla možnost vyzkoušet, ale kdybyste si zkusila tu excentricitu různě měnit, tak se vám i různě mění vnitřní síly, což je problém, že jo. Je to z důvodu právě, že to žebro pracuje s nějakou normálovou silou na té excentricitě z té desky, že jo, takže tam opravdu to musíte mít přesně tak, jak ty těžišťové osy prostě jsou v reálu na té konstrukci, jo. A to byl, myslím, ten jediný dotaz, ne? Že jo. Ale určitě to musí jít, jako já jsem koukal do podkladu, že jo, a jako v RFMu to jde. Takže to smazal, to děláte Ne, jako... já myslím, to bylo ve SCI, ne, tohle? Ano. Ale já myslím, že ve SCI to musí jít taky. bude asi posunout ten pozor nějak. Musí to určitě jít. Já vím, že jsme to dělali ve SCI a ono, když to pak odsunete, tak tam jde i zobrazit tu těžištní osu vůči té desce a i tam jde zobrazit právě ta excentricita, takže... Já jsem právě jediný, co jsem aspoň v té variantě, že prostě jsem našla bylo zarovnání spodem, středem Jo. A pak se dá určitě nastavit i excentricita, prostě uživatelsky. Jo. Když si nevyberete z těchto 3 možností. Jo.
RFM i SCIA pracují úplně na stejném výpočtovém základu, jo? Takže to jenom, že se to vypadá jako dva různý programy, to tak jenom vizuálně vypadá, ale umí to ty stejné funkce. Jo? A teda je v pohodě, když tam aj ty příčníky, když to modeluje, jako to bylo všechno. Jo, a ještě teda ta spolupůsobící šířka, tam byl druhý dotaz. V případě těch žeber, co jsou příčníky, tak tam normálně standardně tam je T-průřez, v tlačené oblasti máte tu desku, takže tam normálně můžete zadat spolupůsobící šířku. Ono to myslím, oni ty žebra nejsou moc daleko od sebe, u těch parapeťáků. Takže ono to většinou vychází prostě, že to je na půl prostě cesty osová vzdálenost, jo. A v případě těch hlavních nosníků tam vlastně spolupůsobící šířka není žádná. Jo, protože ona je v tažené oblasti, ta deska, že tam ani nemá jako žádný význam, jo. Takže jako já nevím, jestli ten program vás uživatelsky pustí zadat, asi jo, ale on ji k ničemu se já nepoužije. Jako pouští to tam, jako že tu spolupůsobící šířku buď automaticky, anebo nějak jako jo. Klidně dejte ručně a kdyby nešlo dát 0, tak tam dejte třeba, nevím, milimetr, prostě, ale u těch hlavních nosníků tam není žádná. To jsou prostě hlavní nosníky vtažené části teda spojený s tou deskou, ale on by byl jako složitý průkaz toho, že vůbec tam je nějaké, asi pravděpodobně z výstuží jako nějaké propojení, kdyby ta tuhostně, to tam pak něco může vzít a tak, ale nedělává se to u těch parapetních nosníků. Takže kdo máte parapeťáky, tak se tady tyhle dotazy týkaly vlastně vás všech. To máte i vy a vy ne, že vzadu. Dobrý. Vy máte zase víc pruhů, že jo? Že máte zase složitější zatížení, jestli si to dobře vzpomínám. Dobrý, takže máš někdo nějaký dotaz? Z minula, všechno v pohodě? Dobrý. Dospěli jste k nějakým zatížitelnostem? Tak postupně začneme. Kolik? No teoreticky jo, no, ale dobře. Deska, rozhoduje deska u toho parapeťáku, jo? No, jakože ta deska je tak tenká, že já jsem... To můžu říct, že není úplně obvyklý teda. Deska většinou nepotřebuje vůbec nic s tím dělat a vyhovuje. My bereme jako plavostní nosník, protože tam byla výstuž jenom do spodu. Ne, tak jo, tak co dejte i nahoru tu výstuž samozřejmě. Tu stejnou. U těchto konstrukcí výstuže při horním povrchu byly stejné jako při spodním. A ono u té diagnostice vy nemáte možnost jako se úplně dobře dostat k té horní výstuži, takže se to bere takhle, že je to stejný a když se podíváte do podkladu do dobových norem, tak to tak i dělali. Jo? Takže jestli to je kvůli těma nadpodporovejma vlastně momentama, takže vám to tam leze nahoru do tahu, abyste tam neměli žádnou výstuž, tak pak chápu, že to máte záporný. Jo? Dobře. A když teda odmyslíme si od té desky, tak to vyšlo kolik? Co? Různě, no. No. To normálně asi 10 tun. 10, super, to je krásný. Výhradní 7. Výhradní 7, jo. A výjimečná 10. Dobrý, tak ta výjimečná mě až to nezajímá. Ta normální 10 se mi líbí, výhradní 7 mně přijde trošku zarážející, že je menší jak ta normální teda. Tam bych viděl možná prostor ještě se na to trošku podívat. Že nenapadá mi teďka jako případ, proč by tam mohly být 10tunový auta v neomezeném množství po celé ploše a jedno auto jenom 7tunový, jo. Jako samozřejmě něco dělá i ta konfigurace těch náprav a tohle, jako... Jo, jako... Tak nechci to jako úplně zavrhnout, jenom mě to přijde málo pravděpodobný, jo? Na to bych se třeba ještě zaměřil. Tak, co druhá skupina, nebo nevím, jaký máte číslo? Jo, jasný, chápu. Tak, co vy? Jo. Šerkovice, že jo? No a dospěli jste teda k něčemu? Normálně to mám 16. No, super. Výhradní 27 a výjimečnou 55. Skvělý. Dobrý. A co rozhodovalo? No takhle, když jsem to jakože modeloval jako desku s žebrama, tak mi ta deska vycházela
jestli mám použít tu horší nebo lepší variantu. Protože ona ta deska totiž to je horší, to je normální, je to méně než ten krám. Jako obvykle se jde tím prvním způsobem, ale jako horší, lepší, to je prostě na vás, že jo? Jako, jak vy jako projektant nebo statik zhodnotíte, co více odpovídá realitě a jestli prostě máte dostatek vstupů na to, abyste dělali nějaký pružiny, prostě pružný podepření a tak, jo? Není to úplně obvyklý teda, jo? Protože většinou těch vstupů není tolik, aby si člověk si s tím takhle pohrál. Ale je super, že jste si to jako vyzkoušel, to zase jako cením, ale když pak uděláte 5 variant a nemůžete sám se rozhodnout, tak to jo, dobrý, ale klidně deska z žebry, jo, v pohodě. Dobrý. Tak, a vy vzadu? No, nám to vyšlo strašně dobře. Že mi to vyšlo normálně na těch trnost nějakých 60 tun. Normální? Normální, no. No. Výhradní? Výhradní nějakých 200. A výměšan 290. Tak. To je až moc dobrý, že? No, ale tak jste si vlastně nabral desku, takovou metrovou desku a jsou tam prostě 32 roxory po 110 mm. Po 110 roxory 32. Desce to. A jsou nějak oslabený? Tam v té Ty roxy, to tam není. Tam se tam vám stane, v té zprávě víceméně máme akorát... Tyjo, to je strašně moc. Obrázku jsou 34 ve zprávě Jo. Jediný, co tam je napsáno, tak je tam napsáno akorát vlastně, že je krytí je nevyhovující, tam je 0,60. Jo, v pohodě. Jenom koukáme. Dobrý, tak s vámi ještě co vymyslím, abyste měli co dělat. Typu, beton máte jaký vlastně? 2025. 2025 vyšlo, jo. No nic, tak asi oslabíme tu výstuž, aby to vyšlo nějak teda méně. A můžeme pak zkusit dělat nějaký přejezd, třeba to se často děje, že investor prostě chce konkrétní těžkotonážní vozidlo, aby to umělo. Ne, snížíme to, že jo, aby vám to nevycházelo takhle a pak zkusíme na to dát nějaký prostě výhradní zatížení, nějaký prostě těžký jeřáb nebo tak se většinou řeší, že investor chce, aby tam něco přijel. Dobrý, tak to pak dořešíme. Dobrý. Tak jo. A ještě na to dáme spřaženou desku. Že to trošku to, že potřebujeme dohnat niveletu, takže to přitížíme to tou deskou. Tak, dobrý. Takže, dnešním náplní cvičení by mělo být, protože tak nějak byste měli mít pojem o té vaší zatížitelnosti, jestli vychází, nevychází. Očekávaný výsledek je spíš, že nevychází, jo, tam to vyřešíme. A takže bychom si dneska měli říct něco o zesílení tady těch mostní konstrukcí dodatečným předpětím, což jste dneska dělali na té přednášce, že jo, jsem se dozvěděl. Takže to tak jenom v rychlosti to projedem, zopáknem a budete se vlastně moct vrhnout na návrh vašeho zesilujícího systému dodatečným předpětím. Pak ještě jenom, abych vás informoval teda o dalším průběhu tady toho cvičení, protože příští cvičení už bude předposlední, tak příští cvičení bychom dali už jenom konzultační, jo? Takže ideálně, abyste měli toho co nejvíc, ať se na to můžeme podívat, prostě zkonzultovat to. A pak na to úplně poslední cvičení, to čtvrtý, to už bude to zápočtový, tak to, abyste už přišli s kompletně hotovým projektem, včetně výkresů, řekněme, a v takovém stavu, abyste byli schopni ho tady jako skupina odprezentovat. Takže když si připravíte ideálně nějaký slajdy třeba, tak abyste mohli ostatním říct, jak to na tom je, není, vyzkoušet si odprezentovat způsob zesílení a tak a přesvědčit třeba investora, aby do toho šel, jo? Tak něco v takovém smyslu. A to by v podstatě byl ten zápočet, protože předpokládám, že se to jako všem povede.
jo, tady vyřešit nějak jako tu konstrukci. Takže to by byl plán do konce semestru nebo těch 8 týdnů, že jo, kolik máme. Tak, takže dáme teda zesílení dodatečným předpětím. Kdybych dodatečným předpětím. Tak. Kdybych jako to nějak moc opakoval, že už jste to fakt dneska slyšeli, tak když tak řekněte, že už to prostě víte a zkrátíme to, jo, tady. Ale jako myslím si, že asi docela dobrý to jako ještě jednou si to nějak jako říct. O co nám teda jde? V případě nevyhovující zatížitelnosti, že jo, nevyhovující zatížitelnost, tak přichází na řadu to zesílení. V případě dodatečného předpětí se vlastně aplikuje na původní konstrukci, na existující konstrukci, kde mám tady, jsem nevzal, nevadí. My aplikujeme dodatečně takzvanou load balancing method, což je metoda vyrovnání, že jo, zatížení. Takže to zesílení v podstatě je aplikace LBM, což je nějaký load balancing metod v literatuře. A jako jde to asi přesně ve smyslu toho, proč se dělají vůbec předpjaté konstrukce. Proto, aby jsme té konstrukci pomohli tím, že ji vlastně myšleno odlehčíme od těch od jejího zatížení, které musí přebírat, a je to zesílení aktivní. Říkali jste si rozdíl mezi aktivním a pasivním zesílením nebo zesilujícím systémem? Zesílení může být samozřejmě více druhů, že? Můžete přidávat betonářskou výstuž, můžete obetonovávat, můžete přidávat, lepený výstuže typu lamel, uhlíkový lamely, co ještě můžete dělat? No třeba ta spřažená deska, to je v podstatě obetonování, ale jakože mostovky. Tak tohle všechno jsou takzvané pasivní metody a jsou pasivní protože oni se zapojí do toho přenášení toho navýšeného zatížení až v momentě, kdy opravdu to navýšené zatížení na ten most dojede. Takže v momentě, kdy vy to aplikujete, tak ten zesilující systém jako kdyby o ničem neví. On je tam prostě přidaný navíc, možná tu konstrukci jako trošku přitíží, OK, tak jako nějaký napětí do toho dostanete, protože se to, že jo, od nějaké vlastní váhy toho zesilujícího systému, ale vlastně je tam jako kdyby nachystaný do rezervy, až najede nějaký to těžké vozidlo, tak teprve se spolu podílí na tom zatížení. Takže v momentě aplikace není vlastně pod napětím, řekněme. Kdežto aktivní systém zesílení, ten je aktivován ihned a ihned pomáhá té konstrukci i s tím zatížením, co už na té konstrukci je, i s vlastní tíhou a tak podobně. Takže tím, že vy to předepnete, tak ihned uzavřete trhliny, že jo, vnesete do toho betonu tlak, takže pohnete těma napětíma nějakým způsobem tak, aby prostě to bylo vhodné pro tu konstrukci, pro beton samozřejmě ideální, když je celý v tlaku, že jo? Takže můžete si s tím vy sami aktivně pohrát a vy sami můžete rozhodnout o tom, kde chcete jaké napětí, což je jako kouzlo toho předpětí, že jako vy jako projektant jako můžete šáhnout do těch vnitřních sil a upravit si je. To tam ty metody předtím prostě neumožňují. To je jenom prostě pasivně daná výstuž, která se aktivuje posléze až, a jestli vůbec. Třeba se stane, že za tu celou životnost to zatížení tam nikdy nepřijede a vlastně to tam je jenom jako do rezervy, samozřejmě normově správně, aby to byla prokazatelná zatížitelnost, ale neaktivuje se. Toto je teda ihned. Proto je to tak, pro ty mosty třeba je to velice jako dobrá metoda právě z tohohle důvodu, protože vy prostě zlepšíte ten stav toho mostu ihned, zavřete trhliny, zvýšíte tím trvanlivost konstrukce, tím pádem zvýšíte životnost a ono to prostředí těch mostů
myslím to okolní, tak je jako velmi agresivní. Takže tady tyhle ty všechny benefity prostě jsou velmi jako důležitý pro tady ty konstrukce. Když to nevyhovuje, tak to pro nás znamená to, že Vn je menší rovno 32 tun, anebo VR je menší rovno 80. Že jo? To jsme si říkali, že bude rozhodovat ta normální, případně výhradní zatížitelnost a měli bychom se postarat o to, aby po tom našem zásahu tyto zatížitelnosti byly vyhovující. Takže budeme se teda ještě bavit pouze o momentovém namáhání, to je pro připomenutí z minula, protože ono by to možná vycházelo trošku jinak, kdybyste ještě do toho zapojili napětí, kdybyste zapojili, že jo, kdybyste to posuzovali na 0,6 FCK, 0,45 FCK, na tahy, trhliny, tak ona i ta deska vzadu by pravděpodobně na tom byla úplně jinak, jo. Pak bychom se podívali na smyk, že jo, u té desky tam pravděpodobně ani žádná smyková výstuž není, že jo, napsaná a v těch desek ani jako moc není. Takže jo, takže ono, to, že vycházíme pouze z momentu, tak jako jo, prostě ve cvičení uvažujeme pouze o hyb. Není to jako úplně prostě, že jo, úplně jako správně, protože, ale je to z toho důvodu, že vás nechci úplně jako zase zatížit. A protože teda dáme ohyb, tak my jsme počítali tu zatížitelnost, jak tam byl ten vzorec. My jsme to nějak značili vždycky, to bylo nějaké to V něco, teď nevím, jak byl tady ten index, ale tady bylo to MRD, že jo, tak já ho označím jako nějaké old, jako existující, minus, tam bylo MG0, G1, že jo, v hodnotě design, návrhový to bylo všechno. A pak tam případně byly ty chodníky, že jo, nějaký tady ty věci. A pod tím jsme měli to my jsme označili MEDVN, tuším, že jo. Tady bylo VN, co? Máte to před sebou, no si musím podívat. Já tady ty indexy taky nenosím v hlavě, ale mám to tady někde napsaný. Ne, tam bylo vlastně to jednotkový vozidlo, to máme tady. Jo, VN s čarou jsem to měl asi takhle, nevím. Tak. Takže toto je pro nás nějaká v tuto chvíli, řekněme, výchozí podmínka, no výchozí rovnice, protože my teďka na základě tady těchto momentů vy samozřejmě jste schopni úplně jednoduše z tohohle dopočítat, kolik musí být nějaký moment, který označíme, já nevím, delta M, kolik musí být delta M, aby vám ta zatížitelnost vyšla. To znamená, o kolik vy musíte tady to MG0, G1 snížit, aby vám ta podmínka vyšla. Je to srozumitelný? Takže to jste schopni prostě tady tu deltu, tu změnu toho momentu, to jste asi schopni nějakým způsobem odhadnout, vyčíslit a pak podle toho byste měli navrhnout nějaký ten momentový účinek toho předpětí, který by měl být minimálně tak velký, jak co potřebujete, ideálně nějaký větší, že musíte samozřejmě to zaokrouhlit nějaký reálný počet lan, takže jako nikdy to nevyrovnáte jako úplně přesně, vždycky, že jo, vyjdou vám 2,3 lana, tak to dáte na 3, takže už ten momentový účinek máte větší, že jo. Ale abyste věděli tak nějak řádově, kolik tam toho předpětí potřebujete, no, kolik potřebujete dostat toho momentu, tak je dobrý si to takhle zkusit vyčíslit pro každou tu podmínku, kterou jste sestavovali, pro každý ten prvek. Samozřejmě zvlášť hlavní nosníky, zvlášť příčníky, jo. A rozhodnout, která ta kombinace byla ta nejhorší, kde získáte to delta M vlastně největší.
Že jo? A podle toho navrhnete to předpětí. Jo? Srozumitelný? Dobrý. No a pak už si hrajete vlastně jenom, že jo? Ono to není nic jako těžkého. Když to vezmu velice schematicky, to, co tady celou dobu říkáme, tak vy v podstatě máte prosté nosníky všichni, že jo? Vesměs, úplně všichni. Nebo že jo, nějaký žebra a to. Takže o co jde? Vy máte nějaké momenty, které jsou nějaké momenty, které tam prostě jsou existující na té konstrukci a proti tomu máte takovou jinou barvu, třeba černou. Proti tomu máte nějakou, řekněme, únosnost, MRD old. Tohle dáme, že je teda nějaké MED old, myšleno jako existující. A tady tato rezerva, co je tady jaka vidět, tak to je právě nějaká momentová rezerva pro to nahodilé zatížení, pro nějakou tu zatížitelnost. Já ji tady mám nakreslenou prostě jako takovou nějakou malou, že jo. Že jsme v tom stávajícím furt stavu. No a co my uděláme? Tady máme takhle ten nosník. Já si ho tady dám teda trošku zvětšenej. On je teda zatížený nějakou tou dopravou a vším, čím prostě si představujete. A navrhnete do něho takhle nějakým způsobem systém dodatečný předpětí a ve výsledku tady od toho předpětí získáte takovýto průběh momentu, kdy teda toto je nějaké to MP, řekněme. No a když to všechno sečtu, že jo, tady si můžu dát vlastně plus, tak to pak z toho vznikne tady nějaký moment, který tady na začátku se s tím momentem nestane skoro nic, takže ono tam půjde takhle, ale jako bude se tak jako splošťovat, pak většinou je takhle nějaký sploštělej a takhle. Jo, že ono z té paraboly se udělá takový obláček, řekněme. No a pak máte tady nějaké MRD, já tady označím jako new. A tady jasně vidět právě ta rezerva delta M, která by už měla být dostatečná na to, abyste splnili tu zatížitelnost. Že? Takže tohle je úplně tak jako velmi zjednodušené schéma, o co nám vlastně jde, a to je právě ta load balancing method. Že? My bychom měli teda zajistit to, aby to MP bylo ideálně menší, maximálně rovno MG 0. Uvidíte, jak vám to bude vycházet, kolik budete potřebovat, ale zpravidla není úplně dobrý tu konstrukci jako přetláčet, že jo, na druhou stranu oproti tomu, jak působí momentově ta vlastní tíha. Takže, jasně. Zkusím, jestli to tady něco teda udělalo nebo neudělalo.